šestý světadíl je ve vědecko-fantastické literatuře vnímán jako jakýsi pozemský vetřelec. Rozdíly v jeho přírodních a klimatických podmínkách oproti ostatním regionům jsou tak výrazně radikální, že vytvářejí obraz světa, který je nám naprosto cizí. Zdá se, že není náhodou, že rozsáhlý výzkum Antarktidy začal současně s průlomem v dobývání vesmíru na konci 50. let 20. století. Nejchladnější kontinent Země skrývá mnohá tajemství a záhady. Vítejte! Dnes si povíme o některých záhadách a objevech na jednom z nejtajemnějších míst na Zemi. V Antarktidě nejsou pyramidy, ale jsou tam hory, které svým vzhledem pyramidy poněkud připomínají. To podněcuje fantazii příznivců konspiračních teorií, kteří vymýšlí teorie o zásahu mimozemšťanů, jiní mluví o stopách dávných civilizací. Zastánci verzí o spiknutí mohli nerušeně popustit úzdu své fantazii při pohledu na vrcholky hor. A je na čase, aby geologové uvedli věci na pravou míru. Pyramidální tvar není nic, čeho by nebylo možné dosáhnout. Mnoho vrcholů vypadá jako pyramidy, ale mají jednu nebo dvě takové stěny, jen zřídka čtyři. Tyto strmé svahy jsou pravděpodobně dílem stovky milionů let trvající eroze. V dávných dobách měla Antarktida teplé podnebí. Její dnešní klimatické podmínky se začaly tvořit teprve před 30 miliony let, poté, co se Antarktida definitivně oddělila od Indie, Austrálie, Jižní Ameriky a Afriky a byla zcela obklopena Jižním oceánem. Antarktida však nemohla být osídlena v teplém období, protože předkové dnešních lidí se objevili přibližně před 2,5 miliony let. První potvrzený lidský výsadek v Antarktidě se uskutečnil v 19. století našeho letopočtu. Důkazy o osídlení Antarktidy v prehistorických dobách zatím nebyly nalezeny. Globální oteplování, které vedlo ke zvýšení teplot v Antarktidě, odhaluje vědcům nová tajemství. Vědci z univerzity v Severní Karolíně našli na mysu Irizar v Antarktidě pozůstatky dávné kolonie tučňáků kroužkovitých, staré několik tisíc let. Místo nálezu bylo dříve pokryto ledovcem. Nález vypadal pozoruhodně, čerstvá a mrtvá těla byla poměrně zachovalá. Ukázalo se, že ty mršiny, které vypadaly čerstvě, ve skutečnosti ležely zamrzlé v půdě nebo v permafrostu stovky nebo tisíce let. Objevené mumie tučňáků patřily ptákům, kteří zde žili v období 5000 až 800 let před naším letopočtem. Těla se zachovala díky nízkým teplotám, ale nyní začaly rychle chátrat v důsledku oteplování. Je známo, že od objevení mysu Irizar v roce 1901 až do současnosti se tučňáci kroužkoví na mysu nikdy neusadili. Vědci zkoumali satelitní snímky. Ukázalo se, že až do roku 2013 pokrývala mys stálá vrstva sněhu a ledu. Poté se vlivem teplot začala pokrývka rozpouštět a obnažila se půda. Radiokarbonová metoda datování ukázala, že nejstarší kolonie tučňáků kroužkových žila na mysu před více než 5000 lety. Oteplování pokračuje, takže se dá předpokládat, že zajímavých nálezů bude přibývat. V roce 1999 došlo k významné události, které však kromě odborníků nikdo nevěnoval pozornost. Výzkumná expedice objevila v Antarktidě virus, proti kterému nejsou imunní ani lidé, ani zvířata. Vzhledem k tomu, že planetu ohrožuje globální oteplování, mohla by neznámá infekce lidstvo ohrozit strašlivou katastrofou. Odkud se nákaza v Antarktidě vzala? Existuje několik teorií. Jedna z nich nabízí toto vysvětlení. Nejvyšší představitelé Třetí říše si údajně objednali tajně vyvinuté bakteriologické zbraně na Antarktidě. Předpokládá se, že v Antarktidě se nachází tajná německá základna 211 Nový Berlín, kde byla založena po válce Čtvrtá říše. Tato teorie nevznikla jen tak z ničeho. Na počátku 20. století podnikli Němci tři vědecké expedice na Antarktidu. Poslední se uskutečnila před válkou v letech 38 až 39. Jako dopravní prostředek posloužila loď Schwabia, vybavená pouze dvěma hydroplány. Expedice prozkoumala rozsáhlou oblast a pořídila mnoho fotografií. Objevili rozsáhlý úsek území bez ledovce. Je zřejmé, že plavidlo vybavené dvěma letadly nemohlo ani zajistit plnohodnotný průzkum oblasti.
A ponorky, které v těchto oblastech operovaly během následující války, pouze převážely lidi a cennosti do Argentiny, kam se po válce uchýlilo mnoho nacistických pohlavárů. Na ponorkách nebylo možné přepravovat ani stavební materiál a další zásoby pro budování základny. Materiálová základna expedice neumožňovala vybudování základny v tak drsných přírodních podmínkách. Podle řady svědectví však výprava objevila oázy s teplými jezírky, otevřené dutiny, které ukrývaly ruiny neznámého starověkého města, a také systém jeskyní, které jsou navzájem propojeny a možná jsou i obyvatelné. Připustíme-li takovou možnost, počátek kolonizace Antarktidy nacisty získává reálnější obrysy. Ve prospěch tohoto mýtu hovoří i skutečnost, že po porážce Německa beze stopy zmizely desítky ponorek, někteří vědci a řada vysokých vojenských stranických exponentů. Navíc není známo, kam zmizely německé zlaté rezervy a řada špičkových technologií. Vědci objevili v antarktickém jezeře Vostok nový druh bakterie, který strávil několik milionů let v izolaci pod ledem. Bakterie byly nalezeny ve vzorku ledu, odebraném z hloubky 3720 metrů od povrchu podledovcového jezera Vostok. Jedná se o čtvrtý druh bakterie, který byl v tomto jezeře objeven. Vostok je největší podledovcové jezero na Zemi. Nachází se v naprosté tmě, v hloubce 3700 až 4100 metrů pod ledovcem. V takových extrémních podmínkách mohou přežívat pouze bakterie. Jezero přitahuje pozornost vědců a výzkumníků z celého světa, protože jeho obyvatelé žijí a vyvíjí se v izolaci. Vývoj živých organismů v izolovaném jezeře v Antarktidě se možná bude ubírat úplně jinou cestou než jinde na planetě. Nalezené bakterie nelze přiřadit k žádnému známému druhu. Z genetického hlediska se jedná o nový jedinečný druh, jinými slovy o nový život na Zemi, který nikde jinde v databázi neexistuje. Naposledy byl v jezeře Vostok nalezen nový druh bakterie v roce 2016. V Antarktidě bylo zjištěno nebývalé tání ledovců. Při současném tempu ústupu antarktických ledovců by globální oteplování mohlo během několika století způsobit zvýšení hladiny oceánu o 3,4 metru. K tomuto závěru dospěli vědci z Mainské univerzity a členové britské antarktické služby. Odborníci zjistili, že ledovce začaly ustupovat rychlostí, jaká nebyla zaznamenána za posledních 5500 let. Ledovce Twites o rozloze 192 000 km2 a Pin Island o rozloze 162 300 km2 by mohly způsobit výrazné zvýšení hladiny moří. Předpokládá se, že možnými příčinami jsou změny oceánských proudů nebo teplot, přítomnost ozonové díry nad Antarktidou, která by mohla ovlivnit množství slunečního světla dopadajícího na povrch. Tání pevninského ledu přispívá ke zvyšování hladiny moří, snižuje množství slané vody pod antarktickými ledovými šelfy a způsobuje jejich rychlejší tání. Antarktida je starobylá země, která během milionů let prošla neuvěřitelnou proměnou. Než se Antarktida po době ledové proměnila v ledovou poušť, bývala to teplá oblast s tropickými lesy a možná i civilizací. Teorie se vyvinula na základě nálezu skamenělého dřeva, stop tropických stromů a otisků listů, které svědčí o existenci tropických lesů v Antarktidě. Vědci také objevili spoustu skamenělin mořských živočichů, ptáků a dinosaurů z období křídy. Z menších druhů objevili vědci skamenělá přední křídla druhu brouka, který žil před 14 až 20 miliony let v teplejším podnebí. A také drobné jednobuněčné fosílie, které jsou mezi vědci předmětem vášnivých diskuzí. Objevili také 50 milionů let staré spermie na vajíčkách dávno vyhynulého druhu červa, což je mimořádný objev, který, jak vědci doufají, povede k novým evolučním informacím. V Antarktidě bylo nalezeno mnoho mikroorganismů a extrémofilů, včetně endemického druhu houby. Ačkoliv se houbám obvykle daří v teplých lesnatých oblastech, tato antarktická houba přežívá v mrazivých podmínkách na starých dřevěných chatrčích opuštěných prvními obyvateli. Další druhy hub se živí olejem vytékajícím z nádoby na pohonné hmoty, které po sobě zanechali průzkumníci.
Vědci zkoumají tyto podivné tvory, aby zjistili, zda lze houby využít k čištění velkých ropných skvrn po celém světě. A to je pro dnešek vše. Pokud se vám video líbilo, dejte like a brzy opět na viděnou.